Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu v souvislostech. Tentokrát ho věnujeme aktuálnímu dění kolem České televize a to sleduje reportérka týdenníku Respekt Ivana Svobodova. Dobrý den. Dobrý den. Je pravda, že se teď hraje o to, jestli zůstane generálním ředitelem Petr Dvořák, že Rada České televize, tedy ten dozorující orgán u veřejnoprávního média, se v tuto chvíli nebo v těch posledních týdnech snaží, aby Petr Dvořák ředitelem nebyl? To je nepochybně pravda, nebo všechno tomu nasvědčuje, uvidíme samozřejmě. Ta rada je teď v takovém stavu, že patrně, protože pro to, proto, aby rada mohla odvolat generálního ředitele, potřebuje 10 hlasů. Dvě třetiny z celkového svého počtu. A teď nějakými testovacími hlasováními, co tam dělají, tak to vypadá, že těch 10 hlasů nemají. Ano, že, že jim prostě ještě něco chybí. Možná mají 8, 9, není to úplně jasné. Jenomže nás čeká dovolba. Tam nějací členové odcházejí, sněmovna bude volit nové členy rady a ten předvýběr v té sněmovně nasvědčuje tomu, že se tam ti lidé, kteří by byli ochotní generálního ředitele odvolat a doplnit té skupině, která ho chce podle mého názoru a podle všeho, co, se, co člověk může tam pozorovat, skutečně odvolat, že by se k ní mohli přidat a že pak už to ten problém nebude. Tedy po pořádku, první věc, na kterou jste narazila, že to všechno vypadá i podle takzvaných testovacích hlasování, že část Rady České televize stojí o výměnu generálního ředitele. Není to ale všechno spíš třeba tak trochu konspirační teorie, tedy konkrétně jaké kroky vedou k této domněnce? Tam se dějí velmi zvláštní věci, které působí až iracionálně. A když něco je iracionální nebo tomu nelze úplně dobře rozumět, tak samozřejmě v té chvíli všichni, kteří to pozorují, a i třeba někteří samotní členové rady, si začnou klást otázku, co to tedy má znamenat a k čemu to může vést. A tam těch odpovědí se příliš nenabízí, když člověk pozoruje, co se tam děje. Ono to začalo už v loni odvoláním dozorčí komise kdy najednou z čistá, jasna, bez jakéhokoliv vyřčeného důvodu, bez varování, tam kdo si navrhl, že se odvolá dozorčí komise. To vypadá jako zdánlivá banalita. Dozorčí komise Rady České Přesně televize. Přesně tak, ano, zdánlivá banalita. Ale, nebo banalita. A, a bylo to, nikdo nevěděl proč a tam se těch deset hlasů našlo. Jo? A, a všechno nasvědčovalo, nebo respektive začaly spekulace o tom, že tohle je ten signál, co jiného by to bylo. Pozor, už jich deset máme. Jo? A ta dozorčí komise to si teď obrátila na soud, teda, protože má za to a některé analýzy o tom taky hovoří, například senátní analýza, že to bylo, nebylo v souladu se zákonem, to odvolání. Nepadl jediný důvod, zkrátka odvolali deset rukou a byl konec. Ale... Tady jsme všichni, to já popisují moment, ve kterém jsme jako všichni spozorněli, protože to bylo tak neběžné a tak zvláštní. A, a jenom, možná bych tomu mohla říct, že ta dozorčí komise vlastně vypadá jako něco, čeho si moc nevšímáme, nemá veřejná jednání, je tam k ruce té radě, ale v podstatě má větší pramomoci než uh, Rada České televize. Proč? Protože má přístup k výročním zprávám, k hospodaření Přesně České tak, televize? tak, ano. Ta, e, ti radní nemohou do interních materiálů České televize. Nemohou. Nebo nemohou úplně detailně do účetnictví nebo do, do přípravy nějakých programů nebo e, pořadů do nějakých interních auditů, co si generální ředitel a management dělá pro to, aby sám měl přehled, že jo? takže interní audity do toho nemohou, ale ta dozorčí komise ano. A ona to pak nedá z ruky, ale je tam k tomu, že zkontroluje nějaké zadání a dá té radě výstup. Prostě mají větší jakoby, možnosti než ti radní. A loni na jaře byla dovolena taková radikálnější skupinka, kterou teď v jejím čele, jako by se dá říct, stojí radní Hanna Lipovská. A předseda, současný předseda Pavel Matocha tam tomu sekunduje velmi jako aktivně já se musím zastavit u toho, že k odvolání generálního ředitele je potřeba dodržet nějaký zákonný postup. Jsou tady určité zákonné důvody, za kterých může Rada České televize odvolat člověka, který veřejnoprávní televizi vede. Není to jenom tak samovolný akt, nebo by neměl být, kdy se vlastně najde deset lidí ne. a řekne si, už se nám nelíbí tento člověk, chceme jiného. Tam jde přeci o to, že generální ředitel by musel porušit zákon o České televizi. Je to tak? Ano, a to je právě ano, to, to je naprostá pravda, k tomu jsem se nedostala ještě a to je velice podstatné, že oni, ta rada vlastně, už vlastně mu vytkla porušení zákona, což je ten předpoklad. A udělala to zase způsobem, který, který je prostě, pardon, upatlaný nebo nesrozumitelný. Do nějaké agendy stížností, do jedné z odpovědí, co tam mezi nimi běhá toho plno, tak tam ta radní Lipovská vetkla že prostě něco se jim nelíbilo na odpovědi Petra Dvořáka, jak si dopisují, a ona tam je vlastně... V je schováno, že on k tím porušil zákon. Že podepsal, pokud vím, ten dokument, o který se jedná, někdo jiný než generální ředitel, Přesně ačkoliv tak. měl odpovídat generální ředitel. Tam bylo víc těch bodů, ale ten vypadal jako, tam to byly v podstatě takové starší věci nebo nějaké takové, že by se mu o osoby asi si to nedovolili, předpokládám, se jim něco nelíbilo na té odpovědi, ale jako první tam je napsáno, že žádali odpověď generálního ředitele a odpověděl jim, jeden z ředitelů České televize podřízených, ředitel by mediálního nebo A to je vztahu. porušení zákona podle Hany Lipovské. Přesně tak. Což je ale běžná věc, protože to je vítkolář. kolář, on je, já teď, ta funkce má hrozně dlouhý název. Ale měl by to být uh, v určitým smyslu šéf komunikace České televize. Šéf komunikace, televize. přesně tak. On odpovídá, ale vždycky je tam napsáno, i v tomto případě bylo, z generálního ředitele vám podávám tyto informace nebo takováhle věta ale tohle označili za, za jednu, jako porušení zákona. A nemůže to být tak, že se to sice děje dlouho, ale je to špatně dlouho, že by to nemělo se tak dít? Ale myslím, že to teda špatně není a vlastně... Ne je to sporné minimálně. Já nevím vlastně, protože ten ředitel u toho sedí potom, rozumíte, ale já chápu, že on Že si nemůže vyřizovat veškerou agendu sám. to stůl poštou a nezačne to sám jako psa, tak samozřejmě, že to deleguje, pak to vidí tu odpověď, ale já myslím, že to je úplně běžný postup tady tohleto, že to, jakože já tam na tom nic sporného nevidím. Teda. No. Když jste zmínila Hanu Lipovskou, která patří k těm nejtvrdším kritičkám současného ředitele Petra Dvořáka, tak ta ale v poslední době přišla s jiným kalibrem, hovoří dokonce o ohrožení bezpečnosti nebo kybernetické bezpečnosti země, no. kvůli tomu, že Petr Dvořák má majetkový podíl ve firmě, která školí v IT, a to nejenom v Česku, ale i mezinárodně, tedy je to jeden z největších globálních hráčů na tomto poli a má z toho i dividendy a protože tato firma v plynulých letech dělala nějaké zakázky i pro, nebo plnila některé zakázky i pro českou televizi a Petr Dvořák se nechává slyšet, že má dividendy z těchto jako částečný majitel aktivit firmy, tak tím porušuje zákon, protože má vlastně zisk z hospodaření české televize. Ano. Tak a teď by mě zajímalo, co je ale pravdy na tom, že za A by to mohlo být ohrožení České republiky. V čem vlastně? Protože ta firma, o které mluvíme, působí na trhu už řadu let. Tak v čem by to mohlo ohrožovat Česko? Hmm, myslím si, že v ničem. jsem přesvědčená, že v ničem. Tam byla totiž na tomhle je zvláštní, že to, ono se to nedá ani moc dobře převyprávit, to, co na té radě se děje. Protože to je vždycky takový chumel věcí a různých řetězců a konstrukcí, z nichž jako něco může být trochu pravda, ale vlastně celé to pravda není dohromady. A opravdu velice špatně se v tom vyznává. Každopádně je to tak, že generální ředitel zakládal, spolu tu firmu někdy v 90. letech a celou tu dobu v ní je jako akciově přítomen. On byl dokonce v představenstvu, ale tím, že se dostal nebo že byl zvolen, vzdá uh, se, uh, se té funkce, že, že když je generální ředitel. A ty dividendy mu jdou, ale, to není jako nic tajného, nebo on to měl dokonce v životopise, že, uh, že je v tom představenstvu téhle firmy. A majetek, která je pravda, že ze zákona on nemusí přiznávat všechen majetek. Jako tohle v tom zákonu není. On nesmí být jako jiný příjem z té české televize, ale, ale třeba se to netýká autorských práv a podle mě jako to není otestováno nějakým sou, jako rozhodnutím už, ale e, chápu, z toho, že to to netýká ani, že, m, jako dividend. Jo. Mhm. Tam si myslím, že já myslím, že to je prostě šílená konstrukce. Uh, musel rozhodnout třeba i soud, jestli vůbec něco takového. Já, já myslím, že ano, ale já předpokládám, že i ti radní, i sama paní Lipovská říká, to je můj názor na tu věc, jakože to může mít různé výklady. Jo. Ale tam samozřejmě, tam samozřejmě je to, že ta výčitka se týká, ať už jakákoliv zákona, nebo ne, jako, třeba nějaká mravní, se týká toho, že e, počítačová firma, ve které vlastně on má nějakou akciovou účast, e, ředitel... E, dostává zakázky Dostává zakázky, České no, z, Ano, což tak zní to zakázky. Že jo, jako, a vlastně je, je to pravda, ale zároveň je pravda, že to je jako největší škola počítačová v Česku na Slovensku. A já jsem si schválně nechala udělat takový, nebo požádala jsem, vyžádala jsem si české televize, ať spočítají, a to nejsou vůbec velké částky, dokonce jsem viděla i nějaký um, jako rozpis, jo, že třeba nastoupil někdo jiný a nechal si udělat excelové školení, nebo to jako znamená, že, že jednotlivá... jsou to drobné částky ano. a nemusel o tom Petr no, Dvořák teoreticky vědět, to nebo jako... to musel schvalovat ne, ne, v tomto ne. objemu? O tom rozhodně vědět ani nemohl, protože to jsou opravdu jako, že se to za ten rok poskládá jeden rok, já nevím, třeba na 30 tisíc, na 150, jeden, jeden rok na třeba kolem 30 tisíc, myslím, že to tam je. Ale jako z drobných částech se to poskládá, jako když nějaké oddělení potřebuje nějaká školení. A tohle to je absolutně pod jeho limitem. On to jako vážně ani ne, že nemusel, on to ani nemohl vědět. Jo. Tak a když jsem na začátku zmínila to, jak se z úst Hany Lipovské vznáší obvinění a dokonce ona ve spolupráci se Janou Bobošíkovou, která vede Institut svobody a demokracie, jehož je Hana hmm. Lipovská členka a taky spoluzakladatelka, ona tam působí jako analytička, hmm. se obrátili na bezpečnostní obrané výbory obou komor parlamentu, dokonce na bezpečnostní hmm. radu státu, kterou vede premiér, s tím, že mají vážné podezření, že právě tímto Majetkovým podílem generálního ředitele veřejnoprávního média v jedné ze školících firm IT, která působí na českém trhu, je ohrožená bezpečnost země. Jak to zdůvodňuje? Právě, ono to nemá nějaký závěr, kterým ona by to zdůvodnila ona to podává tak, jakože nad tím vysí otazník a teď si tam jako máme něco doplnit, v čem to tak může být to nebezpečí. Já jsem se bavila i s mnohými poslanci, v čem to přišlo do schránek právě z toho institutu mailových, do bezpečnostního výboru a do obraného výboru a oni sami nerozumí tomu, v čem by to mělo být. Jako to prostě není srozumitelné patrně. Já se domnívám, že to je asi myšleno tak, protože paní Lipovská milně spojila tu firmu Gopas, milně, kde měl předtím ten podíl skrze jinou firmu, jako vlastně to skrze jinou firmu se svým společníkem. Ale už je to jinak, ten stav se změnil, tu firmu prodali, a té ona odvodila nějakou cestu do naňových rájů, jo? A to by což je mohlo ale toho být... nového. no a, asi, jo? Podle, ní. podle ní, ale to už jim prostě nepatří. Celé jo? je to zkrátka velmi komplikované ano. a ona nad tím vznáší otazníky, aniž by dávala odpovědi. Přesně tak, považuje za svou povinnost upozornit, že by zde mohlo být nějaké nebezpečí, protože například je tam Nukyp že? Nebo je tam ministerstvo, takže tam... Že... Tedy jako ti, kteří se nechali školit firmou přesně, Opas. Přesně tak, ale v něčem, jo. Dále říká, že tam nebyla asi řádná výběrová řízení, protože některé ty zakázky, když jsou jasné, tak vznikají, nebo nějaká ta objednávka nějakého školení vzniká oslovením. To je naprosto legální a ze zákona. Jo? Ale tam je smotané. Byla tam řádně výběrová řízení? Kam to všechno vede ta stopa? A nejsou v tom citlivé údaje? A tento chumel přišel do schránek prostě těch poslanců, senátorů, Bezpečnostní rada státu. A teď je zajímavé se dívat, jak na to, kdo reaguje. Uh -huh. A jak protože, na to, kdo reaguje? Protože například výbor pro obranu, který vede členka poslankyně ODS Jana Černochová, tam, tam mě zdědila, že to bere jako oznámení jako jakéhokoliv kterého, jiného kterého občana. občana. Přesně tak. A bude o tom informovat, vůbec nechápe, co by bezpečnostní se na tom... výbor sněmovny, který vede člen SPD, pan Koten? No, tak ano, přesně tak. Takže bezpeč výbor sněmovny se tím bude zabývat. Jo? A když se ptám, čím vlastně, Já tomu nerozumím, co tam? No, to vypadá závažně. A co je na tom závažné? No, může to být závažné. Jako, jo? Dáme to posoudit různým komisím, měli by se tím za, e, zabývat jako bezpečnostní složky státu, čili on předpokáže, že se tím bude zabývat BIS ale jako, po, no samozřejmě, že nebude, nebude, ale je tam vidět je ten rozdíl, je tam vidět ta hra, že vlastně myslím, že tomu SPD se to znejistování, znejistování té pozice v té české televizi generálního ředitele jako hodí a domnívám se, že zatím můžou jistým způsobem i stát. No, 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 no. Já jsem zmínila Janu Bobošíkovou, která je prezidentkou Institutu svobody a demokracie. Loni ho založila a to ve spolupráci právě s Hanou Lipovskou. A to je další otazník, ke kterému teď otevřeně vyzývá tedy k jeho zodpovězení lidovecký poslanec Jan Bartošek, když říká, není to náhodou Hanna Lipovská, která je ve střetu zájmu a porušuje zákon o české televizi právě proto, že členka rady ani člen rady nemůžou být členy organizací spolků, tedy združení s politickým hmm. kontextem, což Institut svobody a demokracie by mohl být. Mohl by. To znamená, že i tohle bude teď prošetřovat rada nebo volební výbor sněmovny? No ano, volební výbor sněmovny si chce zadat k tomu nějakou analýzu, ale jak to dopadne, to těžko říct. Jo. Jako já vlastně nevím, jestli je to střed zájmu nebo ne, ale bude se to prověřovat. Každopádně opět, jestli to není zákonný střed zájmu, což se uvidí, je to jako, jako morální střed zájmu, bych řekla. Jestli to, což není třeba postižitelné. Ale ve chvíli, kdy materiály rady jsou ve jménu nějaké instituce s paní Bebošíkovou zasílány politikům, kdy se tady komentuje, paní Bobišeková má takový velmi demagogický až arrogantní jako videoblog, kde probírá ty věci rady. Ta paní, spolu s tou paní Lipovskou, kterou tam třeba přímo nesedí, ale cituje ji tam. Já myslím, že se tady naprosto nevýdaným způsobem smíchaly dvě role v jedné radní. Jo? A jestli sice Sice se to jmenuje institut, ale skutečně to vydává politická stanoviska, komentuje to situaci, na druhou stranu je radní. A já myslím, že to, jako je to úplně nevýdané, to smíchání. Ale jestli se v tom objeví střed zájmu, jako dokonce ty materiály těm poslancům neposílá radní, ale posílá to a Hanna, Lipovská. Hanna Lipovská, Jana Bobušíková za institut. Jo? Ty materiály, které se probírají na radě, je to... Takže je to jako úplné by ta dvojrole je přímo přiznaná. Ano. Ta nejdůležitější otázka je, jestli to, co se teď kolem české televize děje, a je to velmi uh, zamotané, řeknu to no. lidově, a nevyznají se v tom možná ani z poslanci a poslankyně, a i ty reakce jsou různé, ale přesto se musím zeptat, jestli se ocitá v ohrožení nezávislost České televize, protože už se taky, tedy podle vašeho názoru, objevilo několik petic otevřených dopisů adresovaných premiérovi nebo poslancům, kteří uh, signatáři vyzývají, uh, aby Česká televize nebyla podrobovaná politickému tlaku. Hmm. Ano, Právě to je to, o co tady jde. Jako v podstatě pardon, ale nejde ani tak o, o to, jak se jmenuje ředitel nebo ale tím, že by byl odstraněn, se otvírá cesta k tomu, aby se narušila ta svoboda České televize a nezávislost. Protože nový ředitel samozřejmě e, nemůže vyhodit úplně všechny novináře, ale může zvolit nový management, nového šefa zpravodajství, publicistiky. Politici mají velmi spadeno na některá jména. To se pořád opakuje některých výrazných novinářů, investigativních nebo těch v kritických pořadech. A myslím si, že tohle je vlastně ten cíl. A jestli to chtějí stihnout ještě do voleb, jestli to jde stihnout ještě do voleb, anebo, anebo je to jenom takový nástroj tlak, tlaku na ty novináře, na celou tu instituci, protože to samozřejmě jako budí docela stres, že jo, v, té, v té české televizi. Nikdo neví, co se stane zítra, jak tohle může dopadnout. A já myslím, že přesně o tu svobodu jde. A my to vidíme v Maďarsku, my to vidíme v Polsku. Stalo se něco podobného, i když ne tak výrozně jako v Maďarsku, v Polsku i na Slovensku, tam v tom zpravodajství, nebo vůbec v té slovenské televizi. Pomalu plíživě stačilo tam vyměnit jako ředitel, že aby stačilo měnit šéfa zpravodajství. Dostala se ke slovu svým způsobem. Taková ta dezinfoscéna relativizující, co je pravda a co ne. Spousta novinářů odešla nebo byla vyhozena, ale spíš odešli, protože se na tom nechtěli podílet. A ta kvalita toho slavonského zpravodajství prostě poklesla úplně zjevně. A já myslím, že o něco takového tu se tu hraje. Říká Ivana Svobodová z týdenníku respekt. Díky za návštěvu ve studiu. Nashledanou. Nashledanou, děkuji. Vám děkuji, že jste se dívali a nashledanou za týden.